Proč si vybrat právě kosmetiku Lobej? Proč je funguje? Ahoj, já jsem Tomáš, jsem jeden ze spoluzakladatelů firmy Lobej a zároveň formulátor všech produktů značky Lobej. Proč bychom měli přemýšlet nad tím, co si dáváme na kůži? Kůže je důležitý orgán našeho těla, má přes 1,7 m čtverečního. Plní funkce jednak termolegulační, jednak bariérovou, tím pádem chrání naše tělo. Pokud bychom si poškodili, byli bychom mnohem náchylnější pro vstup nějaký patogenů do těla. Co je to kožní mikrobiom a proč je pro nás důležitý? Na, na lidské kůži, na celé ploše lidského těla, žije, žije velké množství bakterií, které jsou vlastně v souladu, žijí v symbioze s lidskou kůží a ta balance ta, aby byl ten kožní mikrobiom vyrovnaný, je důležitý pro zdravý stav kůže. Pionový bakterium aknes je vlastně bakterie, která se běžně vyskytuje v lidském kožním mikrobiomu, ale když může dostat problém, je ta chvíle, kdy se dostane ten kožní mikrobiom do nerovnováhy a toto bakterie se tam pomnoží ve větším množství, než je pro kožní mikrobiom normální. Proč je pro nás kožní mas neboli sébum důležité? Sébum je důležité pro správnou funkci kůže. Vytváří na povrchu kůže mazovitý film a tím podporuje bariérovou funkci kůže, zároveň tím kůži chrání a zároveň tím i snižuje transepidermální ztráty vody, to znamená, že udržuje vlhkost pokožce. Co rozhoduje o tom, jestli máme suchou nebo mastnou pokožku? O tom, jestli máme suchou nebo mastnou pokožku, rozhoduje funkce uh, vlastně těch sebocitů, těch mazových žláz. Produkce mazu se mění s věkem přes dětství, přes adolescenci, kde se zvyšuje až po dospělost a stáří, kdy naopak utlumená. Čím může být způsobená nadbytečná produkce kožního mazu? Nadbytečná produkce kožního mazu může být způsobená nerovnovážným kožním stavem, určitě bývá ovlivněna hormonálně a velký vliv na ně má, pokud člověk nedrží správnou stravu. Čím se lobej kosmetika na akné liší od ostatních produktů na akné? Je to kombinací specifických aktivních látek, které cílí na kořenovou příčinu vzniku akné, tedy vlastně na ten samotný důvod, proč to akné vzniká. Jednak to jsou látky, které regulují tvorbu kožního mazu, což je poměrně jednoduše představitelný, a na druhou stranu jsou to věci nebo látky, které podporují zdravý kožní mikrobiom, který je naprosto klíčový pro to, aby měl člověk zdravou pokožku. Většina produktů na aknémi vysušuje pleť. Jak to, že to vaše řada nedělá? Je to vlastně celým designem té řady. Je určená, aby tu pokušku nepřesušovala, jak jsou dělat třeba přípravky s alkoholem, nebo i ty retinoidy, které fungují perfektně, ale prostě tu pokušku vysuší. My jsme se snažili tam dát takové aktivní látky, které jsou přírodní a zajistí ještě svěží mladí z z let a ne, tu pokušku nepřesuší. Pokud se pokuška přesuší, bude mít naopak tendenci, k nadprodukci kožního seba a to je přesně to, co u masné pokožky nechcete. Co byl pro tebe jako vývojáře největší oříšek, když jste dávali dohromady celou řadu kosmetiky proti akné? Asi nejtěžší bylo najít aktivní látky, je obtížné najít takový, který by vlastně pokryvali celou potřebu té masné pleti. Existují účinně aktivní látky typu třeba retinoidů, které jsou proti akné efektivní, ale nejsou pro každýho a zároveň nejsou k tomu určený vlastně k tomu, aby se používal kdykoliv během roku, zejména třeba v létě, jednotný nutný kryt SPF, můžou drážit. Proto jsme hledali takové látky, které by byly pro každého a zároveň byly velmi efektivní. A našli jsme právě tlontu směs bioflavonoidů, kterou používám skrz naší řadu, které jsou jednak přírodní a jednak vysoce efektivní proti všem aspektům mastní pleti. Jedna ze složek v lokálním séru na akné se jmenuje lobej Anti-Acne Essential Oil Mix. O co jde? Je to směs olejů esenciálních, který mají antiseptický účinek a zároveň dodávají těm výrobkům arma. Skládá se z hřebíčkového oleje, z hřebíčkové silice, ten obsahuje nějakých 70 až 90 eugenolu, acetyl eugenol, beta kariofilen, které všechny jsou vlastně aktivní složky té silice. Dále je to lemongra silice a pro rozpouštění těch silic se nám ukázal jako optimální sezamový olej. Jaká je hlavní složka v lobej mycí pěně na akné? Hlavní aktivní látkou mycípina akné je sodium laurel Caprel lactylát a je to vlastně přírodní složka, která má naměřenou redukci množství mikroorganismů. To znamená, že ovlivňuje, ovlivňuje právě množství mikroorganismů, které jsou v kůži, které jsou případně v těch místech, kde to akné je. Její výhoda je hlavně ta, že se skvěle hodí do pěny, výborně pění a působí na gram pozitivní bakterie, což je právě případ pro pěnu bakterium Mám používat mycí pěnu na akné i ve chvíli, kdy se mi pupínky objevují pouze ojediněle? Já si myslím, že to není nutný. Pokud má člověk jeden, dva pupínky, používají běžnou mycí pěnu. Tahle ta akné pěna má právě ty antimikrobiální složky, které jsou účinné, pokud už tam ty, ta nerovnováha je, pokud tam věc, víc, víc nerostlí to pro bakterium aknés. Tak tím látka vlastně snižuje myšlí mikroorganismů a proto je i vhodný tuhle tu pěnu oproti té běžné pěně nechávat chvíli na obličeji, nesmívat ji úplně okamžitě. Je možné kosmetickou řadou na akné vyléčit hormonální akné? Vlastně kosmetika ovlivňuje stav pokožky, snaží se ji normalizovat, ale nemůže zasahovat do hormonální do hormonálního stavu člověka. Vlastně ty hormony podporují produkci kožního seba a tohle to je něco, co kosmetika nemůže ovlivnit, může zlepšit stav pokožky. Proč si vybrat právě kosmetiku lobby? Proč je funguje. Já bych řekl, že je to skvělý poměr cena výkon. My se nesnažíme být levní, ale snažíme se být kvalitní. A u nás neplatíte za brand, ale platíte za to, co ve výrobku dostanete.